Jo, to víš, jo. To je nás tady víc takovej. Ty myslíš, že to pomůže, jo? Jo. Fakt, jo. Tak uvidíme. Že přivezl svoji 130 RSO, se kterým byl čtyřikrát na formátu, který začal přesně do 100 lety, a to je uvěřitelná celá jízda, kde se všechny ty kouta sjíždí z různých koutů Evropy. Aero.
Já si můžu být hádat. Já můžu být hádat. Já můžu být hádat.